Mikulovský zámek má co nabídnout sám o sobě. Pravidelně však bývá obohacen uměleckým sympóziem Dílna, a to již 27 let. Vážení přátelé, já jsem nesmírně rád, že letošní ročník výtvarného sympózia, který byl o něco složitější než obvykle, protože mezinárodní situace se nám poněkud změnila, tak že přesto jsme mohli přivítat vynikající mezinárodní tým, že jsme mohli zde vám představit díla od všech autorů, kteří slíbili svoji účast, ať už jim bylo umožněno fyzicky zde být, anebo nemohlo. Letos tady bylo vlastně 9 umělců z České republiky a ze zahraničí, konkrétně z Ruska, z Maďarska a z Ameriky. Zahraniční umělci se nemohli fyzicky účastnit přímo sympozia, to znamená, že svá díla po nějaké komunikaci s kurátorem ročníku poslali vlastně na tu závěrečnou výstavu, na tu závěrečnou prezentaci, ale neúčastnili se fyzicky, nebyli tady fyzicky přítomni. Já jsem chtěl ukázat velmi jako silnou skupinu umělců, kteří se zabývají víceméně figurativní malbou, která ale není jenom popisná, není povrchní, která má daleko více rovin, způsobů zobrazení, způsobů uvažování, takže ta malba tady dominuje. Bylo to nějak vlastně těžší vzhledem k té mezinárodní situaci to nějak skoordinovat, aby díla těch umělců se sem dostala? Bylo to velmi náročné, protože v jednu chvíli vlastně těm umělcům to přestanou dávat smysl, aby vlastně, když tady fyzicky nemůžou být, aby se účastnili sympozia. Já jsem je přesvědčil, abychom zůstali v kontaktu a vlastně přemostili nějakou karanténu virtuální cestou. Sympozium Dílna je obvykle plné umělců, kteří přímo v Mikulově tvoří zajímavá díla. Já myslím, že nejvíce otiskli tu vizualitou do obrazu Jakuba Tomáše, který opravdu používal konkrétní prvky, buď ze zámku nebo z okolí ve svých obrazech. Ta zkušenost třeba se západy slunce, který jsme viděli dennodenně ze zámku, když jsme vykoukli z okna, který tady je velmi unikátní, velmi měkký barevný přechody. Vlastně tam vidíte celý barevný spektrum velmi měkce, je to velmi jako nezvyklý pohled. Tak já si myslím, že tam bude celá řada věcí, která se nám do té práce otiskne. Když se podíváme na autory, tak jsou většinou narozeni v 80. letech až na pár výjimek, čili myslím si, že tento ročník je výjimečný tím, že vytváří nějakou generační výpověď a myslím si, že to autorské jádro letošního ročníku vypovídá o generaci, která ještě zažila trošku totalitní systém a zároveň vlastně tu společenskou transformaci směrem ke svobodě a nějakým způsobem je citlivá na to, co se děje dnes jednak v České republice a jednak ve světě. Tady je zajímavé rozpětí od Politik Artu, který je tady zastoupen autorkou žijící v New Yorku, Marií Tomanovou, přes vlastně ty zahraniční umělce, kteří zastupují naopak nějaký ten východ světa, to znamená Moldávie, Rusko, Maďarsko. A pak jsou tady čeští autoři z různých regionů, z Prahy, z Ostravy. Myslím si, že je velmi zajímavý sledovat takovou tu strukturu nějakého lokálního a globálního pocitu, který tady na té výstavě je nějakým způsobem přítomen. Sympozium začínalo jako sochařské sympozium, které se postupně přelinulo na malířské sympozium a pak na sympozium dalších forem. A nakonec uvidíme, kam se to bude vyvíjet, protože my se snažíme kopírovat trendy současného výtvarného umění. Mimo vernisáže děl byl součástí sympozia i doprovodný program. Na východní terase Mikulovského zámku zahrála kapela Wieterholz a následně kapela End Attack. A jak se obecně vede Mikulovu během letní turistické sezóny? Nám dneska nechybí ti Aziaté, jak chybí třeba v Praze a v těch drahých hotelích. Nás znovu objevili jakoby čeští turisté. Ta návštěvnost, troufám si říct, že bude o něco vyšší, než byla v loňském roce. Sympozium Dílna tedy již 27 let nabízí možnost načerpat nové věmy z velmi zajímavých výtvarných děl. Výstava bude pro návštěvníky k dispozici až do října letošního roku, navíc přímo v prostorech krásného barokního zámku. Máme tady průřez 27 let vývoje, tak jak se moderní je terminus technicus, takže soudobé výtvarné umění vyvíjelo. A to si myslím, že je obrovská deviza. Nemluvím teďka jenom o té účetní hodnotě, která už je taky vysoká. Uměleckou vůbec si netroufám, jaká by mohla být, ale ta
kontinuita, jsou dlouhodobý, permanentní, nepřerušený cyklus, jak se vyvíjelo umění po téměř 30 let, to je něco, co nikde na světě není.